This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz, pokračujeme v Alien Isolation. Jo, teď jsme tady v té libý místnosti, já vím, já to znám, já tomu rozumím, dobrý lidi. Ale počkejte, ještě mi nechte tady, ať si otevřu svůj nápoj. Ono to tam stejně bude vidět, takže můžu asi rovnou říct, že to je Big Shock. Musel jsem se dneska trošku ovrnit do tohohle toho a teď jestli to... Já mám takový zlozvyk, že vždycky musím otrhnout to víčko. Tak otrhne se to, nebo jo? Aha, tak to se odtrhlo pěkně, retardovaně. Tady je mi něco, odtrhněte a můžete vyhrát, ale já nevím, co můžu vyhrát. Tady odtrhni víčko a vyhraj oceny na www.bigchok.cz. Tak později, uvidím, snad později. Tohle není sponzorovaná reklama, ale prostě tak nějak jsem dostal chuť na Big Shock. Nějaký bílej Big Shock teď prodávají. No docela dobrý. Nějaký malinový nebo co? Nevím, budu tu prostě popíjet tak nějak a teď už jdeme na to, jdeme se bát. That's so fucking scary. Když mluvíme o tom, jak se bojím, tak teď jsem rozehrál Resident Evil 2 remake a musím říct, jako super hra, opravdu kluci japonsky se předvedli, jakože furt to mají v sobě, navzdory tomu, jak udělali jako hrozně, jaká hrozná hra byla prostě to Umbrella Core, tak tohleto opravdu musím říct, jsem rád, že Resident Evil 2 zachovala prostě survival horror s tím, že je to trošku modernější. Jak říkám, chybí mi tam trošku ta fixní kamera, jako jak bylo v Resident Evil 1 až 3, jo, prostě ten pohled takhle, ale to je jedno. Ale já myslím, že ji taky rozehraju, Resident Evil 2, jako ono to bude možná takový na přeskáčku mě s těma Resident Evilama. Natáčel jsem Resident Evil 1, Director's Cut, je sice jenom za Jill, ale máme těch Resident Evilů ještě jako plnou prdel. To než všechno jako rozehraju ty Resident Evily. Říkal jsem si, no, že jako další hru bych právě rozehrál Resident Evil 2 remake, jo, rovnou. Potom někdy časem třeba Resident Evil 3, pak bych se vrátil k Resident Evil 2 originál a blablabla. Ale teď už se musíme soustředit prostě tady na androidy, pozor. Ty už se tam rozešel, že ano, ano, už tady bude patrolovat baklažán. Ale já myslím, že když tady na mě jako půjde android, že ho můžu jako vyřídit. Not now! Si pamatuju úplně z paměti. Já myslím, že tady nevadí, když na vás android zaútočí, že na vás jako, že neprozradí vetřelec, že vetřelec sem prostě nechodí do téhle místnosti. Mám takový jako menší pocit. Ale nemůžu za to dát jako koule do ohně, jo, to zase neříkám. Tak, neotáčej se, neotáčej. Oh fuck, tady jsou ty větračky, já na to úplně ano. Já tě tam vidím. Já na to prostě zapomínám tady na ty větračky, prostě blbec, no. Kde je? Já si počkám, až půjde zpátky a potom až půjde zase sem, protože tady musíme udělat tuhle tu věc. Tak teď tam bude hodinu stát, to si děláš. Počkej, co to je? Už jde. Počkej, teď stojí tady. Vakas. Ježiš, teď už jde zase tamhle, no dobře, tak já jdu teď teda sem k tomu počítači, pardon pane, teď to budu muset tady udělat rychle, hrozně. Takto, já už jsem to zapomněl všechno, teď to fake Elko, Libra. Získána administratorská práva. Ty budeš dělat co, teď budeš z téhle strany a myslím, že to budeš nějak teď upgradeovat nebo co. Jsi sama, ne jsi sama, jsi v pohodě. To nebylo jsi sama, ty hovne. Ach jo, občas ty překlady jsou tu takový na kekel. Ale nevadí, jako tohle to jsme dokázali, teď musíme akorát... Jo, ty se tam rozšapitává, že jo, jak je androidím zvykem tady. To dělal i Ash ve Vetřelci jedničce, myslím. Tak, opravdu jsme v pohodě. O, co sem čubíte, pane? Ano, já vím, Slytherin. Nevyskočíš na mě, že ne? Teď musíme dávat bacha hlavně na ty větračky, no. Ty, kde jsou větračky? Jak já mám vůbec jít? A co na to, Bob Dole? Hele, tady je mapa, to jsem se ani nevšiml. Ano, samozřejmě budeš nás doprovázet furt, viď?
tady tím lahodným syčením a tímhletím extraterestriálním slizem. Ňam, ňamka. Tak, teď jdeme tudy. Fak, já to nemůžu obejít. Dobrý. Tu se lží, ale tady se přesunul baklaž, já musím počkat, až zmizí odsud. No jo, já mám času dost, jako navzdory tomu, že je poplach, jako já mám tady času milion, času nepožehnaně, takže až přestane kapavka tady z toho jezdit, tak až přestane mít tu kapavku, asi Filiz najednou, tak půjdu dál. Bo, sakra, po energii jako budu asi ještě víc krka. Tak co, už? Už? Dobře, dobrá tedy. Je tu někde nějaký úložiště? Ani nevím. Bacha. Po tom energii jako se mi bude lepit ještě víc pusa, než po pivu. Když nevím, jak je to možný. Je nějaký... Tam někdo problikával tamhle. Ale lidi už tam nejsou, ne? Oni tu jsou lidi, to si děláš Slendervejce, jsem je měl nechat vyvraždit vetřelcem. Počkej, on tu leze z větraček, já myslel... Já myslel, že tu... Že vetřelec tady neleze z větraček. Fuck my life teda, fuck my life in the asshole. Já myslím, že tady jenom kape tady z těch šachet. Ale tak možná jako, když jsou tu lidi furt. Teď se musím chvilku soustředit, jo, teď. Oho, vidím. Kapeš už, nebo kde to kape? Jsem ho tam neviděl za mnou, jak ono tam něco kape a ono prostě... Tak jo, tak pojď do mě, já tě po mě, ale teď to musím ještě tam deaktivovat, bože můj. Tak to jsem si hodně naběh tohleto, takže úplně znovu celý video připijím, opravdu dobrý. No tak už je venku teda z větraček i. Madafaka, to snad není možné, já to fakt hraju na normální obtížnost, to mi neříkej. Paráda, takže zase znovu tohleto, to chceš. Já jsem měl ty lidi předtím fakt nechat zabít tím votrelcom. No, nemyslíš, zaplatíš, no tohle je přesně, tohle se přesně stane, když nemyslíš. Zaplatíš za to pak životem. Tak, rychle tu aktivujeme ještě to druhý a necháme se teď třeba zabít androidem, že jo. Toto video začalo tak krásně, že jo, a bude končit tak tragicky, my se zase nikam nedostaneme. Vidím to opravdu pozitivně, 10 minut za náma a my se vůbec nikam nedostaneme. V moři je sůl, tak to rád miluju, Tome. Já jdu sem takhle. No, teď se aktivuje droid. Ty mi hrozně připomínají Mistra X, ne, z Resident Evil remakeu, stačil by jim už jenom teď ten klobouk. A aby byli trošku vyšší a byli by prostě Mr. X. Ach jo, ještě že nechodí tady do těch postranních cest. Not now! Not now! Well, get to the chopper! Tak, doufám, že teď půjde nějak úplně do prdele. No jasně, otoč se sem, ty hovne. Té hůl. Já teď určitě budu chtít projít, ne, a on... Jakoby věděl, že já chci k tomu terminálu, ani nevím, jestli mě může takhle zahlídnout, když takhle budu hodně dlouho vystrčený ven. Jo, teď si tam pařne něco zase, taky paří Resident Evil 2, to je prostě masterpiece teď v poslední době. To je nejvíc pařená hra Game of the Year, prostě Resident Evil 2 remake, taky si ho zahraj. Nechoď sem. Já ho snad deaktivuju, ty vole, toho robota. Já tě deaktivuju normálně. Ano, zašapitej si na místě, to je ono. Ty vole. Opravdu mi to chceš takhle stížit?
ale má bílý oči, tak to by mělo indikovat, jako že nic nechce udělat, ale on má možná červený oči, až když chce útočit. Tak, teď prosím, už běž do prdele, trošku. Se mi zdá, že tu teď ten nevětřelec ani neslintá. No, teď tam zase si stoupne... Ne, dobrý. Teď ten... Prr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 r
Teď osmička fejková, tohle tu divný Y, S. Tak teď půjde kudy droid, teď jde tady, tady jde, to je ono, ježišmarja, daj to doma, já to teď zkusím ještě jednou uložit tam u té stanice. Sakra. Jsi sama replayová, já vím, já jsem tu na všechno sama. Chudák sama. Je to tak blízko, kde je ten druid? Android. To zkusím ještě jednou uložit, já nevím, jestli to ale jde uložit, když je takhle ten poplach. Jo, tam jdi, to je přesně ono, tam běž, tam chceš, nepřátelé na blízku, who cares? I don't even care. Tak ano, samozřejmě chci to přepsat, až mě teď chytí vetřelec, tak už to nechci zase jako rubat znova tuhle tu hádanku. Kde seš, androide? Dobrý. Tak. Dokonce možná zmizel teď od Treloc. Tak, teď rychle musíme někudy, kudy tudy vede cestička. Teď si upgradeujeme ještě tady mapu znovu, again. Jasný, kapavka. Ale on je nebezpečí docela, že by mohl jako teď vyskočit i protože jsou tam ty lidi, ne? Jako na blízku. To jsou věci. Teď je tady kapavka. Ty se doufám vyhnem. Sebrat spojivo. Teď bude tady kapavka chvilku, to si musíme počkat. Já tady teď ani nemám žádnou tu, žádný uložiště, že jo? To je nejblíž tady zpátky. Tady nic není, to je tady někdy. Tam se vracet nebudu, to je takový to, protože já musím jít sem. Dude, za chvilku už bude skript, kde stejně uvidíme vetřelce naživo trošku. To jako to mě štve, jakože tam jde na ty lidi. Ale tam jsem stejně, tam i vyslyšel nějaký to kapání něčeho, ale v té větračce nic nebylo vidět, tak já nevím, co se dělo. Rač odejít, vyfič, vymři, vymys. Ah. Tak, pohoda, jsme golden, s bohem. Tak, teď tady začne napadat, teď ho tady něco začne napadat, toho vetřelce, nějaký nápady dobrý. Fuck my life, ty vole, já jsem se lekal, jsem se málem pomát. A teď jsou tady ty lidi, že jo? Jak to mám jako udělat? Jo, teď vyskočil, teď až poběží doprava. Až poběží doprava, tak já půjdu doleva rychle. Čapša, šapita, šapita, šapita. Dobře, tam šapital. Nevidíš mě. Já jsem úplně ho přehlý, ty vole, že tu ještě byl. Teď jsem jako měl zase žaludek v kalhotách. A co mám jako dělat teď? Já jsem je fakt měl nechat vybít jako už předtím. Teď tady vidím ještě úplně nekekel. Co mám jako teď dělat? Teď hledá nějakou tu... Buď... On přijde sám. Je šikovnej vetřelec, on přijde sám. Sledujte, jak ho tam vyčape. Já bych měl být jako... Rytmus by měl být hokejista. Ten by v bráně by všechno vychytal, v obraně vypichol a v útoku zabil. Jo jo, tak pojď no, křup! Tak, děkuju pane vetřelec, smekám klobouk a zpátky do větraček pro vás, ano. Teď už by měl být zase čistě hypoteroristický, jenom ve větračkách. Doufám. Kde je? Tamhle někde vzadu, doufám. Tak jdu už tudy, no. Když jsem si to otevřel. Teď mě zase tady někde vykousne hlavu, teď se tu se mnou vykousne, ty vole, jak kdyby jsme měli vztah na dálku a on se mnou nebyl půl roku, byl někde v New Yorku. Žádná větračka přede mnou.
Slyším ho nebo jo? Už jsem paranoidní, ale tady už bysme měli být, ano, tady už by měla být naše animace. Vysněná animace. Ah, oh, that's so fucking jumpscare, brácho. Jak to nabíjí, vole, ten výbuch, ne? Ty vole, takový deus ex machina výbuch. Díky bože za výbuch. Ah. Tak a zdrháme. Je kapa. Uteč. Spíš už plhej. Už plhám to pryč. No tak chytni se, jedna ruka netleská. Co je nahoru, jo, takhle, klávesy nahoru, ty mám mačkat. Chvilku mačkáte prompt na Ečko, chvilku prostě musíte makat klávesama. Tak Ečko, mačkej to jako nikdy v životě, jako by ti šlo o život. Tak šplhej. Nedívej se dolů nebo zešílíš. To by mě zajímalo, kam ten vetřelec zmizel, jako ono to tam sice bouchlo, ale jako to tam mohl asi někde zůstat na zemi, ne? A, no, nebo ho to tak jako tak odradilo, ten výbuch. Nás to tam hodilo do hoven úplně, nás to zmasakrovalo, nás to vypnulo málem. Málem jsme byli offline. Tak, teď si vezmu ale světlici, pokud mám, mám jich 6, takže to znamená... Hele, nemáme ani moc zdraví. To by mě zajímalo, jestli kdybyste měli málo zdraví, jestli by vás ten výbuch zabil. Třeba i. Já nevím, kolik jsem měl zdraví předtím, než jsem to rozjel. Ten výbuch, tu animaci. Tak, teď se nám světlice, myslím, hodí, teď ji využijeme, protože teď bude takový delší, no, nebo delší, jako... Ano, delší než obvykle, prostě průchod Gordon Freeman větračkama. Jo, dobrý, tak teď už jdeme dolů. Tak, konečně jsme se teda někam dostali, by mohlo být jako nějaký autosave menší a... Aha, tady ještě šplháme. No, světlice nová. No, tady už jsme stejně ale venku. Dobré, dobré to je, dobré, pan poručík. Co tady? Ah, klidná hudba, takže kdybychom mohli být zase chvilku v pokoji, v míru a pokoji. Do Seeks Synthetics, prosím, pronto. Teď prostě upadne do komatu, ne, v tom výtahu. Teď mi vylítlo nějaký svinstvo do očí, nějaký prach. Sakra. No, konečně, autosave. Vrať se z lékárnu k Taylorové. Detekována porucha, teď nevím, jestli jsou tu spíš androidi nebo Votreloc. Jo, tady nemáme ani, máme tu někde upgrade mapy. Upgrade. Hele, tady je něco. Sada. Dám sady někomu. Najdi jiný výtah. Najdi jiný výtah, to je sen někoho jiného. 19 minut, ještě chvilku tomu dáme. Přebíj baterie, děkuju, a ještě si dej prosím tě, když už, tak lékárnu. Tohle tam dej, kliknutí předměr vyrobíš. Tak, tuc, natucni se něčím dobrým. A co chceme? Asi baterii, normálně baterku. Dobrý je, že si můžete svítit i plamenometem. To je potom hodně důležitý třeba v tom, v té postradatelné posádce, tam si svítíte plamenometem i ve větračkách. Je to tak blízko, tak pojivo. Co my vlastně všechno máme, můžeme udělat něco? Můžeme lékárnu, ale to se zase vyplejt vám tohleto. Směs B ale tam investujeme, protože tý máme hodně, pojivo taky docela. Tak taky investujeme, ale injektor máme jenom jeden. Somebody touch my spaghetti. Tak, tady to investujeme, tady to máme dvě, to bychom mohli tam investovat, senzor, injektor, to je do lékárny, taky to zatím nechám, energetická sada, to nechám zatím, co můžeme ještě, já to stejně nepoužívám, jo, tyhle ty gadgety, já to prostě vždycky jenom na konci hry se vsadím, teda jestli to nebudu nějak extra jako ignorovat ty předměty, tak na konci hry, když to hraju na normální obtížnost, tak máme prostě tady toho všeho plno, jo, asi tři, všeho prostě plno, já to vůbec nepoužívám, kromě těch EMP, ty jsou potom dobrý na ty roboty.
Ale jinak prostě nic tady z toho skoro nepoužívám, jo. Zábleskový granát, nic, sonická bomba, to dělá zvuk, že jo, myslím. Tato ručně vyrobené zařízení pro rozpuštění neustále vydává hluk, jasný, jasný. Přiláká spoustu pozornosti, Jasně. Takže to by se dalo jako použít na vyvolání toho, ty paniky u vetřelce nebo mezi lidma, jasný, to by se hodilo časem. No ale tady máme už jenom tuhle věc, takže to použijem. Rovnou si vyrobíme něco z etanolu, ale já chci ten, my jsme nesebrali nikde ten, molotov, návod na molotov. To mě jako trošku mrzí, protože to je takový jako obranej, jedinej obranej mimo plamenometu jako zbraň proti vetřelcovi. No nevermind, no teda. Co jsme chtěli teda, kouřová bomba, tu můžeme etanol jeden použít, tohleto pojivo, no, to taky teda. Sonická bomba, ne. EMP, takhle tam teda investujeme tohleto, ať se nechumelí. Tak, jdeme dál. Kolik máme? 22 minut, to ještě hezkých 8 minut, já se teď nemůžu napít. Bych zase potřeboval 3 ruce, jo, jako na myši, abych se mohl rozhlížet, potom VSAD a pak i jednu ruku na pití. Tak, cing. Jo, tady chybí tenhle kus, fajn, je to fajn, fajnový. Co je tamhle vzadu, to jsou moji lidi nebo ne? Porucha výtahu. Jo, střílí po všem, co se hne, dobrý, díky. Drž se kamaráde. To je fajn jako strategie, střílí po všem, co se hne. Tam takhle nakouknu, čus. Vy asi nejste přátelský, co já bych to jako mohl otestovat, když to mám teď uložený, jestli jsou přátelský nebo ne, ale zase se mi nechce moc. Hele, to je mrtvola. Něco vezmu, konkrétně všechno. Jde tam... To se mi zdá, že to je vždycky v těchto větračkách, to se vždycky bojím, ale vetřelec neleze normálně těma vodorovnýma. Ten většinou bývá ve stropě. Můžu se připlížit k téhle mrtvole, aby niž by mě viděli? Tak, a jdu pryč. Naschle. Naschledanou, zavěsil. Dobrý, teď nastal čas pro prolézání větračkama. Teď je tam, myslím, stejně ten vetřelec nějak vybombí. Docela solidně. Tudy madu, tady nic není. Okej. To snad vypadá jako, že by ten vetřelec ani neprolez s tímhletím kruhovým otvorem, jako s těma hadicema, co má na zádech. Ale... Francis, jste v pořádku? Mahony! Ježišmarja. Z policejní akademie, Mahony. Kam šel ten baklažán? Jo. Jo, teď tam mluví o tom, že můžou aktivovat toho androida. Což budeme za chvilku taky dělat, až budeme ve skladišti. Nebo za chvilku. Možná už ne v tomhle partu, ale... Asshole! Přebijeme tohleto, aby jsme to měli dva. To by mě tomu verži, to byla exploze, dokonce jsem v ní byl chycený já v otreloc. Hele, etanol. Tady si někdo skladoval chlastohol. Aha, tady jsou poklady, jo, děkuji. Ho, tady je pokladů, ostrov pokladů, nebo spíš větračka pokladů. Hele, já mám směs B, mám moc, jo? Tak počkej, jak to si hned doplním. Co můžu vyrobit? Trubicová bomba? Senzor, to použiju. Dobře, rozbušky. Víš co, já bych možná mohl zkusit zase to EMP, protože to se hodí vždycky, EMPčko. To chceš mít vyrobený. Takhle, všechno do toho investuji, ať máme... A co je směs B, to je na lékárnu? Ne. Jo taky, ale to už máme plno. Směs B je prostě přehršel tady. Zábleskový granát. Sonická bomba, nemáme nic na sonickou bombu. Paráda, Tome. Trubicová bomba, dobře, použijem tohle. Ale nic nechce směs B, jenom lékárna. Sebrat směs B, tady zase směs B, jako why?
Proč, Jiří Kutyjarkovský, proč? Mám takový pocit, že tady je jenom skladiště těchto věcí a jinak tu nic není. Žádná cesta pryč. Tady máme něco, odpad. Jsme zase tady, jak jsme byli, ne? Ne. Pardon za menší střih. Co jsem teď chtěl? No, díky, že mi to zase tady usekne hlavu. Fajn. Tenhle tu patrolu jako přímo tady přede mnou, já nechci, aby mě jako viděl. Doufám, že jako ten se nebude hejbat, až teď vylezu, tak jen doufám, že se neotočí, hovado. Jo, dostanete se přes to. Já se tady potřebuji jenom dostat na žebře, je to cajk. Tak, děkuju, dobře, díky. To je divný, že tam teď je ten vetřelec ještě nevyčapal. Já myslím, že to je skriptovaný, že je tu už vyčape. O, fu. Tyba, tady je přímo ta větračka, to se mi nelíbí. Ale napřed by měl jít po nich, ne snad. Kdyby to bylo spravedlivý nějak tahle hra, což není. Tady nic není. Tam mluví dole úplně v pohodě, já s tu musím plížit, oni se tam dole málem jodlujou, že jo, ale... Vetřelec jde po mně samozřejmě. Protože logic. Fuck. Co to... Co mi to ukazuje, že to je tady, nebo to je pode mnou? Ty tři body to jsou lidi, doufám. Dokud neuděláme něco nemístného, tak by po nás neměl nikdo jít tady. Prohlédej mrtvolu, děkuju, odpad mi dej, samozřejmě, já jsem lovec odpadů. Někdo je lovec pokladu, já jsem lovec odpadů. Co mám dělat? Hele, tady si upgradeu mapu. A už se mi to dlouho neuložilo, tak doufám, že teď jako tady nebude nějaký surprise motherfucker, jakože se tu spustí. Jsem jim tam měl hodit sonickou bombu, ať je tam vyžere, protože já radši tu budu jako utíkat před ním, jenom před samotným vetřelcem, než jako abych si tu dával pozor ještě na lidi. Který na mě ještě upozorní, hovada. Světlice mám plno, co je tohle zase světlice, jako jedna, to je samozřejmě výbava každé kanceláře správné. Světlice napravo, světlice nalevo, kdyby byla jako náhodou nějaká nouze. Chyba. Vy, Wayland Yutani má obrovský náskok, ano, blablabla. Vaše hlášení. Chyba. To jsem se toho dozvěděl, prepáč. Co mám teď vůbec dělat? Vrať se s lékárnou k Taylorové. A kudy jako? Jako tudy někde nahoře, nebo jsem upgradeoval mapu, ne? Tak mi to musí někam hlásit, ne? Kam mám jít? Operační dozor. Kam jako mám jít? Asi tady? Tady možná. Prosím, ať nevyskočí z větračky hovat. Tady žádná větračka není, danke. Ale slyším ho, jak tam šapitá prostě, jak tam kloužou ty jeho tenisky vetřelčí v té... Slyšíte to jako občas, jak je v té větračce ten vetřelec, jak slyšíte proklouzou ty jeho tenisky, ne? To prostě ty, takový ty konversky. To vždycky pípne. By se ve mně krve nedořezal. O, uložiště. Nic, prosím, ať teď nevyskočí z větracích šachet. Hele, co to je? Kouřová bomba verze 2, fuj. Já myslím, že to bude ten. To, co potřebuju. Molotov. Sevastoling blábol od říčích. To je jako o těch Joech. Hromadné chyba. Chyba je v lese. Tak, teď to uložím tady. Pojď mi hop. Tak, ano. Slyšeli jste, jo, teď tam ty tenisky, jak tam proklouzí. Takhle mi to vždycky pískalo v tělocvičně, když jsme hráli prostě nějaký basket nebo vybíjenou, tak prostě takhle, jak vám to vždycky pískne. To je taky dobrá poznámka do žákovský knížky, jezdí nosem po lavice, aby to pískalo. Ale dobří lidé, vzhledem k tomu, že vidím, že je na časomíře Audacity 30 minut, tak bych si to tu dovolil utípnout, pokud byste se nezlobili. Teď dám ještě tak dvě videa, budu ještě točit a potom se jdu najíst. Ano, takže tuto informaci, kterou jste potřebovali vědět, jsem vám už sdělil, že se půjdu najíst a co bych dodal, pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat a prozatím papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.